Po třetí se před kamerou setkáváme s paní profesorkou Hoganovou. Dobrý den. Dobrý den. Já mám velikou radost, že jste si udělala čas tentokrát hlavně na naše diváky, protože na základě toho, co už jsme společně publikovali a toho obrovského ohlasu, který to vyvolalo, tak jsem napsal vzkaz komunitě, to se tam na YouTube dá. Přišla mi spousta různých otázek, které jsem trošičku setřídil, aby se k sobě dostali ty bližší, a mám tady před sebou nějaký jejich výběr, na který jste se uvolila, že budete odpovídat. Bylo by to možná na semestr, kdybychom to měli všechno jít do hloubky. Tak já vás poprosím, kdybychom se těch témat mohli vždycky nějakým způsobem dotknout, nějak je nastínit a pak případně odkázat třeba na literaturu, kam by se s tím člověk mohl dál vydat. Jedna část těch otázek se týkala vyloženě toho, co se v dnešní době děje. Já jsem se toho trošku jako snažil vyvarovat, ale nakonec z těch dotazů přišlo opravdu tolik, že se tomu vyhnout úplně nemůžeme. Takže pojďme s tím začít. Johanka, nebo s nicknamem Johanka, se ptá: vážená paní profesorko, jak prosím vnímáte současný nouzový stav a je tlak vytvářený našimi předními vůdci vůči obyvatelstvu útokem na skutečnou svobodu člověka, včetně svobody riskovat? Děkuji za tu otázku. Já si myslím, že přesně to, co teď prožíváme, je ona ontologická nouze, na kterou bychom se měli celý život připravovat, protože ontologická nouze je nouze takového charakteru, kdy jde vlastně o život a nerozumíme tomu, nevíme, odkud to přichází. Máme spoustu divných odpovědí, které si protiřečí, čili člověk ztrácí jistotu. A toto tedy my nazýváme nouzí ontologickou, na rozdíl od té nouze ontické, která je jednoduchá, prostě chybí peníze, nebo není na činži, nebo je před námi zkouška a tak dále. Ale ontologická nouze je nouze, která přichází přímo z bytí, z toho dění bytí, které pak tvoří ty gejny. A to je něco jiného. Tam najednou člověk přichází na tu hranu, na kterou normálně nikdy nepřijde, a začíná se hledat, protože tomu nerozumí. A z toho neporozumění vzniká obrovské napětí v celém světě, u nás taky. Ano, je to ontologická nouze, která by měla správně být součástí výchovy a vzdělávání od počátku našeho, řekla bych, vnímání v těch 4 letech. A je to v podstatě příprava na smrt. Je, ano, ale je to tedy připomenutí určitých nejistot, které život nese a které vždy jsou přítomné, jenom člověk má tendenci na ně zapomínat, nebo je zahnat a zaplašit. Nejenom zapomínat, i ten celý kulturní život a taková ta veřejná, to veřejné mínění je takového charakteru, že tomu člověku ani nedovolí pustit k sobě to riziko z něčeho, co neumíme pojmenovat přesně, co je děsivé, co se proměňuje v možnost smrti. A proto ten člověk dnešní si pořád chce užívat. Prostě pořád chce užívat a to užívání bere jako něco, co do toho života patří, jako obsah, který, na který má ten člověk nárok. Ten současný člověk je trošku rozmazlený. Je rozmazlený tím světem, tím životem, chce si jenom užívat a vůbec neví, že život je v podstatě dar, za který se také musí platit. Já bych věřil tomu, že vlastně napříč dějinami lidstva by si člověk chtěl užívat vždycky, ale že ono to nešlo. Že zkrátka těch právě situací ontologické nouze bylo na blízku neustále tolik, že je člověk pořád nějak musel řešit, nějak se k ním musel postavit a taky po většinu lidských věků byla blízko i čistě ta existenční nouze, právě aby bylo na činži, aby bylo na daně, aby člověk vůbec zaopatřil své žití. A to naše současné bytí je tak úžasné, komfortní a tak jako laskavé, že snad poprvé v dějinách lidstva jsme měli možnost jakoby na tu ontologickou nouzi zapomínat. Ano, přesně tak. A ona se nám teď připomíná. Ona se nám připomíná. To nemusí být ale zase úplně špatně. To je velice dobře. Ale bohužel nese to sebou ty zmatky. A takové ty zvláštní, řekla bych, nenávisti mezi lidmi.
Ano, ale to všechno přejde. A je potřeba v tom vydržet, pustit si k sobě nevyhnutelnost toho, že já ve svém životě žiji v té ontologické nouzi, kterou nemohu si naplánovat. Mm-hmm. A kterou nemohu řídit. Nemohu ji řídit. To, co se nám vykládá, tomu se skoro ani nedá věřit. Ano? Čili jsme poprvé po dlouhé době v tom, kde je plno strachu a nerozumíme tomu strachu. A z toho vzniká ta nouze ontologického typu, která je daleko horší než veškeré ontické nouze. Uh-huh. Proč to je? Kde se to vzalo? Ano. Co s námi bude? Co si s tím počneme? Jak budeme žít za rok? Ano. A tyhle otázky nad naším životem vždycky visely a vždycky visí a vždycky viset budou. Ano. Vždycky jenom jsme sami se sebou hráli hru, že to jako není. Ano. A teď se nám to velmi, no já jsem chtěl říct velmi razantně, ale ono by to pořád mohlo být ještě mnohem horší. Takže teď se nám to zřetelně připomíná. Přesně tak. Je to otřes, který ten člověk musí k sobě pustit. Pustit. Nebránit se mu, neplánovat. Nezapírat ho, netvrdit si, že tak. To je bezvýznamné, nebo že to je jedno, nebo ano, že to někdo jiný vyřeší za nás. Nenutit se do pozitivního myšlení, pustit k sobě opravdu ty tragické momenty, které teď tady s námi prodlévají a my musíme s nimi vydržet. Na druhou stranu nepanikařit. Ano. Nějak mezi tím. Ano, ale k tomu zase musí člověk mít v sobě ten rozhovor se sebou samým už na takové úrovni, že si uvědomí, že každá panika všechno jenom zhorší. Mm-hmm. A proto musí žít v klidu a dávat pozor na to, co nám Nietzsche vždycky vykládal. Říkal tomu, velké věci přicházejí na hlubších nožkách. Když ti holubci chodí po tom parapetu a trošičku těmi drábky po tom parapetu škrábou, tak na tom přicházejí největší věci v dějinách, na hlubičích nožkách. A člověk, který je trošku vzdělaný, nejenom odbornicky, ale řekla bych trošku i filozoficky, tak ten si uvědomí, že ty hlubičí nožky musí umět, že musí si k tomu vytvořit ta tykadla, kterými ty holubičí nožky bude slyšet. To znamená, musí se připravovat na pohotovost pro setkání s něčím, co bude mít přesně tuto podobu té ontologické nouze. Musí o tom vědět. Mm-hmm. Proto ta péče o duši u těch starých Řeků se nazývala propedeutikou k umírání, ke smrti. Ano? A ta péče o duši je podle Patočky jedním z těch zdrojů té evropské duchovnosti a na to se prostě zapomíná. Mm-hmm. Všechno, co se děje, tak směřuje k lepším a lepším technologickým výrobkům. Všechno je chytré. Ano? Mm-hmm. Je to trapné. Mm-hmm. Ano? Mm-hmm. A na to, že ta technologie nás nemůže vyvázat z toho nebezpečí, které přichází z dění toho bytí, což jsou ty dějiny. Mm-hmm. A ty dějiny přinášejí tu ontologickou nouzi, jsou to války a tak dále, ale teď to přichází tímto způsobem. Takže bych to mohl formulovat až tak, že nám to určitým způsobem připomíná naši vlastní smrt a nutí nás to, abychom ji pustili do svého života? Ano. Nutí nás to, abychom ji pustili do svého života, přesně. Mm-hmm. No a jestliže ta otázka přímo zní, jak prosím vnímáte současný nouzový stav a jestli tlak vytvářený našimi předními vůdci vůči obyvatelstvu je útokem na skutečnou svobodu člověka, včetně svobody riskovat. Tedy vnímáte současný nouzový stav a současná omezení jako útok na svobodu člověka? Ne. A ne. Proč? Protože si uvědomuji, že to nebezpečí šíření toho viru je obrovské. Já také mám mezi svými studenty takové typy, kteří tvrdí, že to je všechno jenom prostě hra, která nemá vůbec žádnou podstatu.
Já si spíš myslím, že ten virus někde utek, než že by prostě vznikl naprosto přirozeně, protože když něco vzniká v přírodě, tak to vždycky jde tou nejjednodušší cestou, jako teče voda nebo lidský proud. Ale aby se virus takto jaksi vytvořil, který bude přímo si vybírat ty lidi, to se mi zdá být až příliš sofistikované na tu evoluci Darwinovu. To vás i případné zájemce odkážu na rozhovor s imunologem, který zanedlouho bude venku, takže tam tyhle ty informace budou rozvedené. Ano. A k tomu ještě samozřejmě taky pomáhá to, jak ti odborníci si protiřečí. A je toho tak hrozně moc. Najednou vidíte, že ta víra v tu vědu, že vždycky všechno rozhodne a že všechno vždycky zachrání. I ta je dneska v tom otřesu, který nazýváme tou ontologickou nouzí. Já si teďka dovolím teda úplně jako věc, kterou si možná můžu dovolit jako laik, a vy se nad tím třeba otřesete. Ale teď, jak jste mluvila, je možné, že toto, co se teď děje, je výrazný mezník, ne-li až jako ukončení té mentální fascinace průmyslovou revolucí. My na to přijdeme, my všechno zvládneme, kdy teď to končí ta doba, protože my se nezvratně stavíme čelem k tomu, že ta věda všechno hned nevyřeší. Přesně. Jo. A že dokonce může být zdrojem takových podobných úkazů. Takže není vyloučeno, že to opravdu někde uletělo. Nač každý vědec je jenom člověk. A když bych se vrátil k myšlence té otázky, jestli tedy současná nouzová nařízení nejsou útokem na svobodu člověka, a vy říkáte, že není, že to je v pořádku, je to tedy tak, že nám to vlastně i připomíná, že zkrátka člověk není jen tvor individuální, ale že některé větší věci musíme řešit společně a koordinovaně a někoho tedy poslouchat? Ano, já to vždycky beru tak, rozbouřené moře, na tom je loď, na tom je spousta lidí a teď se musí ta loď dostat do přístavu a ti lidé se musí zachránit. V té chvíli není čas na velikou demokracii. Tam musí opravdu být ta koncentrace toho rozhodování a musí být důvěra v člověka, který rozumí nejenom té lodi, tomu kormidlu, ale rozumí té bouřce, rozumí i těm lidem. To znamená, musí tam být ten celek té moudrosti, který vzniká ze studia, vzniká také z dlouhodobých zkušeností, z prožití nějakých tragédií a tak dále. To všechno tam musí být. A takový člověk pak má nárok na jisté změny v našich jednotlivých životech, které se nám zdají být jako na úkor naší svobody, která je dneska téměř bez břeha. Ano? Tam lidé prostě musí se podrobit, protože kdyby, myslím si, ti lidé o prázdninách, kdyby tolik nejezdili ven, tak by tohle nebylo. Jasně, a tohle už jsme v oblasti, kdyby. Tam to je těžký. A Petra Paučková. V několika přednáškách na YouTube jsem slyšela paní Annu Hoganovou hovořit o skutečnosti, že dnešní společnost je zaměřená na výkon a úspěch je založen na demonstraci síly, která musí stále růst. Chtěla jsem se zeptat, jakým způsobem bych se mohla tomuto vzorci vymknout, aniž bych se cítila, že zklamávám své blízké a samu sebe. Je to vůbec možné? Je to možné. Ten člověk, pokud pochopí, že ta doba je založená na té vůli k moci a pochopí, že ta moc je silou a pochopí, že ta síla se ukazuje jenom, když samu sebu přerůstá, to znamená, porozumí tomu, že musí neustále být lepší. A když takový nebude, tak prostě nejenom padne do šedé zóny. Ano? Je třeba se s tím naučit žít. Jak? To patří také do oboru té ontologické nouze. Vždyť já přece nemusím být vždycky nejlepší. Určitě s vámi souhlasím, jasně. A obzvlášť takhle, když to řeknete, no tak to je jasný. To jsou to blázni, všichni se za něčím ženou, já takovej určitě nebudu. Ale teď se budu dívat, jak kolem mě všichni mají ty vavříny těch úspěchů nejvíc, něčeho někde nejvíc.
A jestli rozumím té otázce, jak by teda, v čem by měl člověk najít tu oporu toho, aby si řekl fajn, já to nechci se účastnit těchto nekonečných závodů, ano. Ale kde potom najdu v té dnešní společnosti odraz smyslu svého bytí a platnosti své přítomnosti svým blízkým? Podívejte se, ten nekonečný závod o to být lepší nemá žádný cíl. Nemá žádný cíl. Čili tam ten člověk je stejně jenom otrokem té potřeby jevit se tomu druhému jako neustále lepší, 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 lepší. A toho tak zotročí, že nakonec nebude vědět ani, kdo je on sám. A ztratí sám sebe a bude muset hledat rauš, chemické opojení, aby ten život vlastně vydržel, ano, v tom závodu neustálém. A to není ono. To nejdokonalejší v životě je tím, co už se nemůže dál stupňovat. To, co připouští více a méně, tak to je vždycky nedokonalé. Čili, aby člověk byl opravdu spokojený, tak musí se dostat do horizontu, ve kterém bude usebrán, bude uvlastněn, bude žít z toho svého pramene a dokáže se do tohoto stavu dostávat přemýšlením o svém životě. Ano? A to možné je. To možné je, akorát nás to nikdo neučí. A přitom to je právě ta starost o duši, která je od toho Sokrata, Platona a Aristotela neustále smyslem lidského života. To je stará věc 2500 let. Akorát to nikdo neříká. Ano? Nemluví se o tom. Ale žít proto, abych měla lepší hodinky než sousedka, no to je ubohost. Ano? Nebo proto, abych taky měla na tu dovolenou někde v Jugoslávii, to je ubohost, to je ubohost, to je ubohost, ano. A takhle je spousta lidí. Jsem-li schopen nalézt ty svoje horizonty, jsem-li schopen se usebrat, ano. Tak ten pocit toho strachu, že se neuplatním, zmizí. Samozřejmě, vy se úplně vyvážete z toho, co je vám podsouváno jako jediný možný šťastný život. To jest, že budete zasypán vavříny slávy. Čertěvem. Protože stejně ta sláva, to je opravdu plný tráva. Já to vím o těch sportovců. Ano. Oni byli na olympiádě fantastičtí a za pár let z nich byli alkoholici a chodili si třeba i ke mně pro stovku, než už neměli peníze na alkohol. Někteří z nich, jo? Čili jak chce být každý nejlepší, tak nějakou dobu je člověk slavný, je uctíván, ale za chvilinku přijde někdo slavnější. Jasná věc. A co pak se sebou? Co pak s tím vším? Tolik jsem tomu obětoval, tolik jsem tomu dal, je to fuč. Fakt je to teď pryč? Co se zbytkem života? Co teď? Co teď? A to je právě to, z čeho ti lidé mají ty deprese a pak musí papat ta antidepresiva a různé jiné věci. Děkuju. Několik otázek se týkalo Nietzscheho, kterého zmiňujete, a Karla Gustava Junga. Ráda bych věděla, jaký názor má paní Hogenová na Nietzscheho, konkrétně Zarathustru, a na Karla Gustava Junga. Díky, Hanka Pignita. To jsou krásné otázky, za ně moc děkuju. Oba dva ty myslitele mám strašně ráda. Nietzsche je trošku složitější, protože umožňuje člověku vidět ho ze dvou stran. A ta jedna strana znamená něco ošklivého, ta druhá strana znamená něco, co člověku dává možnost být tvůrčím a přesahovat ty své hranice a růst v té tvořivé činnosti, která je krásná, a vím moc dobře, že tohle to dává smysl životu. Čili ten Nietzsche je složitější.
ale píše nádherně. To je básník obrovské hloubky a dodnes, myslím, není úplně vytěžený ten Nietzsche. Ten není pochopený úplně, ano? On je hodně zjednodušovaný, ať už tím, že se na něj odvolávali fašisté, anebo tím, že ta jeho role, kdy se stylizoval do toho klátitele těch model, tak vlastně ta jenom tak odvádí pozornost někam jinam, než skutečně do hloubky toho, co on psal. Ano, ano. On je vlastně moderní prorok a ta postmoderna, ve které se teď nacházíme, kde každý si myslí, že má tu pravdu nejvyšší a že by mohl být na jakémkoliv postu a rozhodovat o druhých lidech, tak ta je něčím, co on naprosto přesně popsal v té knize Der Wille zur Macht. Už Vůle k moci. Někdy prostě ke konci svého života. Ano. A Zarathustra to je prostě nádherný člověk, který žije v těch vysoko, v těch horách, je v té jeskyni, je navštěvován těmi zvířaty, se kterými si povídá, občas jde k lidem. A pak tam jako Dionýzos vlastně znamená překypující pohár, jo? Čili tam on vlastně překypuje tou vůli k moci, která je ale tvořivá, těm lidem chce říkat něco, co jim pomůže, co je krásné. A pak nakonec v tom sebedávání se, které se podobá tomu poháru, kde to červené víno přes ty okraje toho cínového poháru prostě padá k zemi, to je to překypující, to je tam Der Wille zur Macht, tak pak tam i umírá. Ano? Čili Nietzsche není jednoduchý a je něčím, k čemu se člověk musí strašně moc vracet. A já jsem měla štěstí, že jsem četla takový dvě hrozný velký bichle od Heideggera, obě dvě byly věnovány tomu Nietzschevi. A tam vlastně spousta věcí neuvěřitelně krásných a zjistila jsem, že i ten Heidegger toho Nietzscheho obrovsky miloval. Takže Nietzsche není takový, jak nás to učili, když jsem já byla mladá na vysoké škole, že jo, to byl nacistický prostě představitel, takovej není. Ale také je v něm ta nihilistická obsažnost toho života dnešního člověka. On tam vlastně řekne, pozor, nihilismus klepe na dveře a Evropa podle něj určitě bude učiněna velkou jednotnou Evropou, přesně to, co se děje, ano. A nejsou žádné hodnoty, které by přišly od Boha, Bůh je víte. A jsou hodnoty jenom tím, co ze sebe bude emitovat ten, kdo je Übermensch, Superman, nadčlověk, který teda má v sobě tu vůli k moci a to, co on bude chtít, tak to se stane. A tento člověk, který bude emitovat ty hodnoty jako něco, co ty druzí, ty ovce, že jo, to stádo, to die Herde, jak on řekne, bude přijímat, tak to bude zprostředkováno nějakou skupinou lidí, kteří budou třeba pracovat v oblasti těch médií a práva a tak dále. A ti to prostě jako přežvíkají a dej to těm dětem, lidem tak, že ti lidé tomu budou věřit. Řekl Nietzsche, jak to dopadne? Ano, řekl. On říká, že v roce 1886, 8.8., proto si to pamatuju, že tam jsou ty osmičky, šel kolem velikého skalního bloku u jezera Silva Plána, což je někde ve Švýcarsku, kam šel mnoho hodin nějakým lesem a tam ho uštla myšlenka jako had. A ta myšlenka zní věčný návrat téhož. Der ewige Wiederkunft des Gleichen. A to znamená, že všechno, co je to též, se bude opakovat. Ano? A takže vlastně je to velmi těžká myšlenka tato. Věčný návrat téhož. Je to proto, protože ten Nietzsche neuznává tu transcendenci žádnou. Transcendenci není ten Bůh. Čili nám zbývá jenom ten pobyt v té jeskyni, za kterou už není nic. Jo?
A když jsme v té jeskyni, tak můžeme jenom působit na sebe nebo na toho druhého člověka a to působení, to je ona der Wille zur Macht. To je ten die Wirkung, Němci říkají Wirklichkeit, Wirklichkeit, skutečnost, ano. A to je ten blázinec dnešní, že každý musí prostě se prosazovat, ukazovat, musí se neustále jako nějak proměňovat, aby byl viděn, aby byl uznáván, aby se o něm mluvilo, aby byl slavný. Ale právě tímhle ten člověk pak umírá. Ano? Tímto ten člověk umírá. A takhle se to bude pořád opakovat. Žádný pokrok. Fakt tam není ještě dodatek doslov. To by řekl, ale já si myslím, že by mohlo něco, neříká už nic. Ewige Wiederkunft des Gleichen. Ten život je jenom překypování, to je to dionýské, když to ten Apollon, to je on na rozumový element v tom našem životě, který chce vždy všechno vypočítat do té budoucnosti a chce se zajistit tím, co naplánoval, ano? A ono to tak nejde. Paní profesorko, a jak se vypořádáte s tou tíhou, kterou pak tahle ta informace na člověka naloží? Protože to je pak, tak je všechno marno. Tak se můžu na to leda všechno vykašlat a udělat si svůj malý svět, který založím na sobě a nechám si ty ostatní, ať se tam blázní. Ne, to přece, to vyústění musí být jiné. Ano. To překypování je dvojí. Jednak je to ta snaha se prosadit vždycky a být teda výkonnou bytostí. A pak je to taky snaha dostat se k tomu, co už nepřipouští více a méně. Ano. Dostat se tam, kde jste vysoko, kde žijete ten bios theoreticos, kde máte v sobě celek toho světa, protože ta duše je tak obrovská a nemají se žádné hranice, všechno do sebe usebere, vy to můžete uvlastnit a v tom můžete přebývat v nádherné tišině duše, jak vždycky říkám. Tím pádem ono lze se tady tomuto nekonečnému předhánění vyhnout, aniž bych se ale vytěsnil z tohoto světa. Aniž by se vytěsnil z tohoto světa, to už je trošku platonská samozřejmě myšlenka, toto, co říkám. Ta platonská myšlenka spočívá v tom, že člověk tím, že bude pečovat o svou duši, to znamená, jenom se bude starat, aby ta jeho duše byla pravdivá. A pravda je u něho neskrytost, která se musí vytrhovat ze skrytosti. A přitom, když člověk se k té neskrytosti dostává a vytrhuje ji z té skrytosti, tak neprožívá jenom krásné chvíle. Naopak, je to někdy bolest, je to hledání, je to neštěstí, je to někdy zoufalství, to všechno patří do života, je to někdy obrovský smutek. Ale přesně tohleto musí se člověk naučit v sobě snášet. Jakž to je předpokladem pro pochopení té ontologické nouze. Protože pak žiju to, co je moje. Žiju tak, svoje, žiju svůj život. Žijete svůj život, přesně tak. Rozumím, dobře. Co byste doporučila si přečíst od Nietzscheho jako začátečnickou knihu, jako vstup k němu? Já bych doporučila Also sprach Zarathustra, to je Tak pravil Zarathustra, až to je překrásná knížka, a ať čte tam, kde ho to chytne. Ať opravdu nečte... v knihovně otevřít listovat, to mě baví, tak si to vezmu. A... nečíst to od jedné stránky až do konce, jak to čtou lidé. Tak se filozofie nedělá. Jo. Musíte se zabořit tam, kde to k vám promlouvá. Pak je to... A koupit knížku i s tím, že si řeknu, kdo ví, jestli to přečtu celý, ale tahle pasáž mě zajímá. Přesně. Dát si tu svobodu, že prostě můžu. Ano.
Ano, tady se nám prosazuje do rozhovoru další z obyvatelů vaší domácnosti. To je apropo volná odpověď na otázku, která párkrát taky zazněla. Vy jste v tom rozhovoru, který jsme točili v létě, použila jako příměr i uvažování psa. Ano. A pár lidí psalo, že by je zajímalo, jestli máte psa. Máte. Mám. Venku. Mám. Ano. Co byste doporučila od Karla Gustava Junga? Hlejte, od Karla. Jeho teda také učení o duši, což je v podstatě všechno, ale znát všechny ty jeho základní myšlenky o tom, že musíme, vlastně on je strašně podobný také tomu, co jsem říkala, ano, musíme mít v sobě thanatos, což je vlastně stín smrti, že jo, musíme v sobě mít eros, já jsem anima, tak musím mít v sobě anima jako muže, vy jste muž, animus, tak musíte mít v sobě animu, jo. Musíme vědět o tom, že ten člověk má na sobě někdy škrabošku, že vstupuje do různých rolí. Tohle je nádherně u toho Junga všechno vysvětleno a myslím si, že to pomůže člověku i orientovat se v dnešní době. A nějakou knihu byste doporučila? Já mám od něho načteno spoustu věcí a teď mě žádná taková, která by byla jednoduchá, úplně nenapadá, ale v podstatě kteroukoliv o těch archetypech. Uh-huh. Ano, o těch archetypech, protože ty opravdu jsou něčím, co je součástí té, řekla bych, lidské kolektivní duše od počátku dějin do dneška a je to něco, co můžeme vidět každý den na lidech, na sobě a tak dále. A prohlubuje to možnost sebepoznávání a pak i poznávání těch ostatních. A Jung byl nesmírně laskavý člověk. Mm-hmm. Nesmírně. Hodný. Děkuju. Já bych chtěla vědět, jaké zjištění nebo objev byl pro paní profesorku do této doby nejzásadnější. Taková hitparádová otázka, dá se na to odpovědět? No, já jsem nikdy si nemyslela, že bych mohla žít tak sama, jako žiju. Protože mi odešel manžel i syn, že jo, mám teda dvě dcery, ty jsou perfektní, to je všecko fajn. Ale nikdy jsem si nemyslela, že bych toto dokázala sama. Protože si pamatuju na sebe jako dítě, tak já jsem nevydržela ani na penilském táboře, jak jsem tam brečela. Museli si pro mě naše dojet a byla to ostuda. Ano. Mm-hmm. Až jsem nikdy nevydržela bez rodičů a ten domov jsem strašně potřebovala. A najednou já jsem sama, jsem stará, je tu spousta možností, které mě mohou jaksi tak nějak ničit a podobně a já dokážu v tom být šťastná. Mm-hmm. Netrápíte se? Ne, vůbec. Mm-hmm. Ani teď, když je tady ten koronavirus. Ano? A to vím, že je právě díky té filozofii. Našla jste tišinu duše? Našla. Takže ten největší objev je, lze nalézt tišinu nalézt. Duše. Ano, lze. A myslím, že spousta lidí to i zná. Mm-hmm. Akorát třeba ani o tom neví. Jo, no. Jo, věřím, je to ta chvíle, kdy najednou celý ten svět vás přijímá, máte v sobě, jak už jsem posledně taky říkala, ty bohy, lidi, zemi, svět, všecko se to usebere. A vy to můžete uvlastnit. Co to znamená uvlastnit? Že totéž se poznává tím též. A když jsou dvě věci totéž, tak se stávají jednou věcí. Jo? Čili když vy v sobě cítíte to, že ten svět vás přijímá a vy přijímáte ten svět, tak najednou s tím vším jste jednou věcí a máte v sobě hrozně moc bytí. A když máme v sobě hrozně moc bytí, tak jsme hrozně šťastní. Mm-hmm. To je ta tišina. Je to hrozně jednoduchý. Jsem-li schopen přijmout svět, jaký je, pochopit a přijmout svůj smysl v tom světě, jaký je, pak vím, že do něj patřím a to dění je tedy správné. Přesně tak. A vy cítíte tu sounáležitost, to soupatření s tím světem. Ano? A vidíte ho ve větvích stromů, já to vidím nejvíc ve stromech, jo? Někdo to vidí někde jinde. A pak, když přijde ten hluboký trauer, ten smutek, ano, tak na dně toho smutku je čistá radost. Uh-huh. A jenom se nebojíte. Já tomu rozumím.
To je ono. No to není tak jako... To je zvlášť těžký. Velmi zajímavě na to navazuje další otázka. Lze žít bytostně a z vlastního pramene i bez prožití osobních tragédií? Je to možné. Pokud ten člověk sám sobě nikdy nelže, což je velmi těžké, že jo? To je velmi těžké. Ten člověk sobě nelže jenom vědomě, ale mnohdy zastíráme své slabosti, strachy, úzkosti, špatné věci, tak ani se to vytěsňuje. Když ten člověk má odvahu tu neskrytost vytrhnout z té skrytosti v sobě samém, tak ano. Tak k tomu ty tragédie nepotřebuje. Ne. Ta tragédie člověka velmi tvrdě a nemilosrdně konfrontuje s nějakými fakty, tím pádem sám na sobě je schopen odhalit ledacost, co by jinak bylo skryté. Ano. Je to ten otřes. Jo? Mm-hmm. Ten otřes, který přichází teď s tou koronavirovou krizí taky. To je otřes. Jo? To před použitím zatřepe. Jo, tak sama se teďka třepe. Ano, aby se to zase dalo používat, to lidstvo. Přesně tak. Přesně tak to je. Ten otřes je nutný. Je to vlastně rozhovor s tím bytím. Otřes je rozhovor s tím bytím. A když ten člověk to k sobě pustí a prodlévá v té nenaplněnosti, v té nudě, v té otrávenosti, v té opuštěnosti, v tom smutku, když to vydrží, tak najednou všechno toto se jakoby obalí něčím a stojí to před vámi jako něco, co od toho jste vzdálen a díváte se na to, už ani ne se smutkem, prostě patří to do života, to je ta ontologická nouze, to je to přijetí. Ano, ano, ano. Děkuju, děkuju. Chtěl bych se zeptat paní Hogenové na to, co se děje v člověku při prodělávání například nějaké těžké nemoci. Dá se říci, že se to sebepoznávání zrychluje, nebo to při nemoci nesouvisí se sebepoznáváním? To částečně souvisí s tím, o čem jsme se teď bavili. Přesně tak. Je to ten otřes, který myslíte si, že to nepřežijete. A i to je dobrá myšlenka, pustit k sobě to, že to nepřežije. Ale na druhou stranu neplatí automaticky, že kdo prožil těžkou nemoc nebo kdo prožívá tragédie, že pokročí dál. Protože na to, zda člověk při vší té hrůze ještě bude schopen toho vnitřního dialogu a toho rozpoznávání. No, toho rozpoznávání. To rozpoznávání. To má dělat to vzdělání. No. Že to vzdělávání nemůže být jenom přípravou na vydělávání peněz na trhu, jak je to dneska chápáno. V celém Abendlandu, že jo. To je hrozná chyba. No. To je hrozná chyba. Ten člověk musí mít víc bytí v sobě. Existuje ten ontologický komparativ, že máte v sobě toho bytí málo, víc nebo nejvíc. Mm-hmm. A kdy má člověk v sobě hodně toho bytí? No, když ten jeho obsah je pravdivý. Poraďte teďka někomu, třeba nás poslouchá nebo dívá se na nás třeba někdo, kdo si říká, tak dobrý, zní to hezky, všechno, fajn, poradila byste třeba 2-3 otázky do začátku toho vnitřního dialogu sám se sebou, na co se sám sebe zeptá? Ano, ano. Podívejte se, ten rozhovor, který my v tom životě vedeme, ten je nám podsouván těmi fenomény Das Gestell a Machenschaft, o tom jsme mluvili minulé, a to není ten rozhovor, ze kterého by potom mohla vzejít ta tišina, která je milá. Ten rozhovor, který je nutný pro člověka, aby přežil v tomhle světě, v té ontologické nouzi, to musí být ten rozhovor s tím, co k nám přichází. A tam je jedna podmínka. Nesmíme se plánovat. Mm-hmm. To mluvíte také v jednom rozhovoru s někým. Ano? Mm-hmm. Já jsem to pochopil fantasticky. Ten člověk se nesmí pořád plánovat, když je v tom lese, je tam sám a jde, tak neplánuju ty kroky. Prostě nechám to přicházet k sobě, to šumění, ta vůně, to, co tam je. Nesmí se člověk plánovat, ale dnešní člověk je šílenec, ten se pořád plánuje. A pořád se kontroluje, ten chudák. No já vím, že teďka tomu strašně protiřečím, ale stejně vás poprosím, tak pojďte zkusit těm, kteří z toho plánování chtějí ven, ale nemají jak, je to klec, jednu plánovanou otázku, jak ten rozhovor začít. Aspoň říct, zeptat se sám sebe, co cítím, co vidím, jak by mohla vypadat první otázka ne, pro někoho. Otázka. Musí jít tím lesem nebo
podvečer mezi těmi poli sám a nechá k sobě přicházet to, co není to jeho moci to je řídit. Ono. Rozumím, ano. A pak to přijde. Pustit k sobě to, co není v mé moci řídit, tak. A ono to pak přijde. To je na začátek vnitřního rozhovoru výborné. Ano, přesně tohle to je. Já to znám od sebe. Já to znám z běhání a z polárních výprav. Tam to je nádherné setkávání se s něčím, co nemohu řídit. A ještě pro mě jako pro chlapa je to pak odměněno i tím pocitem zadosti učinění, že jsem si poradil. Takže to asi nějak půjde. A to je to, to sebepoznávání a to je to potom, to je to usebírání, uvlastňování. A nejenom ten člověk je na světě strašně rád. Hmm. A najednou cítí, že to, co k němu přichází, a on to nechce řídit, takže ho to vlastně pozdravuje. Já tomu rozumím. Já tomu úplně... já tu nádherně vznosnou debatu teď srazím do praktického života, ale právě přecházeli jsme Grónsko, postavili jsme si každý večer, jsme museli stavět ze sněhových bloků zeď, kdyby přišla bouře, aby nám to nerozervalo stany. V noci přišla bouře, my jsme museli z těch stanů vylézt, ze spacáků, ze všeho, tu stěnu zpevnit a potom si jít zpátky lehnout. A já si pamatuju tu situaci, kdy jsem promrzlej z té noci, se zpátky pozapínal těma kolkovatýma zmrzlýma prstama do spacáku a hlavou mi proběhla myšlenka, co když ta bouře ale zesílí, nebo zítra bude ještě mnohem hůř. A jak jsem byl totálně utahaný, tak přiběhla druhá myšlenka, která řekla, tak to budem řešit, teď je to jedno. Teďka vím, že můžu spát, protože teď jsme to vyřešili. A člověk se vzdal té odpovědnosti, za to všechno, co možná může přijít, ale já nevím co a nevím, jestli to přijde. Přesně. To v tu chvíli by šlo stranou. Teď je to dobrý, co bude dál, to uvidíme. Přesně. To je ono, je to tak, že? Co dělá ten současný svět, který je tak jako na tu svoji vědu hrozně pyšnej? Ten pořád jenom plánuje budoucnost. On nám tu budoucnost vlastně dělá. Ta budoucnost není z přicházení toho bytí, které dělá ty dějiny. Ale ta je z toho, co nám ti retrográdní inženýři v těch ústavech prognostických vlastně dají do těch systémů a struktur, ze kterých pak přichází k nám ty povely a my je musíme vykonávat. Mm-hmm. No? Ale ten opravdový život, ten musí být vždycky riskem. Protože je rozhovorem s něčím, co není v naší moci. No. Ano, my neporučíme větru a dešti vždycky, že jo? Což je rozměr té krásy. To je taky rozměr té krásy. To je rozměr té krásy. A proto pak člověk je otevřený najednou tomu, co je krásné, přichází to k němu a on najednou cítí, že ho to pozdravuje. Uh-huh. A když ho to pozdravuje, tak ho to i uzdravuje. Uh-huh. A když ho to otvírá, a když se člověk otvírá tomu, co k němu přichází, tak všechno, co v něm teče, ta krev a ta míza, všechno prostě teče naprosto volně, to tělo je harmonický s tou duší a nikde se to nezastaví, nikde nevznikne ten zánět, jo? Jak si to vždycky představuju podle spinozy. Mm-hmm. Jo? Čili to, aby i člověk byl zdrav, je potřeba, k tomu, aby byl zdrav, je potřeba, aby vedl ten rozhovor bez plánování a bez řízení svých dalších kroků někde v přírodě, kde pocítí to komunio, to přijetí. Ano, děkuju. U Heideggera známe pojem Gestell, pokyn, vyjadřující stav, kdy myšlení, jednání a chování člověka je řízeno technikou, která nás obklopuje. Mohla byste se nad tímto konceptem zamyslet v souvislosti s dnešním světem techniky, internetu, sociálních médií, chytrých telefonů, aplikací a tak dál? To už několikrát zaznělo, chtěla byste k tomu něco dodat vyloženě? Ten pán, co tu, nebo byl to asi pán? Ne? Jiří Beran. Ano, až to bylo takové mužské myšlení, tak ten pán přesně ví, co ten Gestell je. Gestell znamená vlastně povel. Uh-huh. A ty povely opravdu chodí z těch objektivních systémů a struktur, na které přijdou ti vědci v těch svých ústavech, že jo, tou falzifikací a smyslovou verifikací a nevím čím vším. A opravdu to myslejí dobře. Uh-huh. Ale bohužel
Výsledkem toho je, že tomu člověku ani vlastně nepatří jeho vlastní prožívání, protože už je dirigováno právě těmi systémy, těmi strukturami. Ano. To je ten malér. A to je vlastně, no ano, o tom jsme se dneska bavili několikrát. Mnoho lidí chápe současnou situaci jako něco nespravedlivého a snaží se neustále hledat viníky. Cítím to jinak, vidím to jako příležitost k hlubšímu porozumění fungování života na planetě a pochopení funkce života člověka v něm. Vidím příležitost k pokoře a sklidnění. Je to velká šance, řečeno vaší terminologií, k počátkování, nalezení sebe, smyslu. Můžete se prosím k tomuto vyjádřit? Myslím, že by to mnoha lidem pomohlo. A prosím, mluvte veřejně častěji. Potřebujeme vaši vlídnou moudrost, píše Ivana Prchalová. K toho jsme se vlastně dneska dotkli. A hovořila jste o tom. Ano. Víte, ten nový počátek je to, co se v člověku zrodí. A zrodí se to v něm vždycky poprvé. Vždycky naposled. Uh-huh. Čili když ten člověk umí skrz ty počátky žít a ty počátky přicházejí jenom z rozhovoru s tím přicházením toho bytí, až to bytí, to přicházení toho, co není řízeno naší vůlí, tak to v nás vyvolává ty staré počátky, které už v sobě nosíme a máme je zanořeny v té přítomnosti. A oni, jak přicházejí do té přítomnosti, vyvolány i s tím bytím, který k nám přichází, tak se znova poprvé a naposled rodí. Mm-hmm. A tohle člověka neuvěřitelně omlazuje, i když je mu 100 let. Ano, to je něco, co je tak důležité pro člověka. Víte, je hrozné, když opakujeme pořád stejné činnosti po 30 let, a už se vlastně podobáme stroji a děláme to jenom z té setrvačnosti, která právě toho člověka moří, protože už nemá proč tady být. Všechny ty dny jsou stejné. Kdežto jsem-li schopen každý den vnímat nebo prožít, alespoň v určitých okamžicích, jako jistý počátek, který mě spojuje i s předchozími počátky, kterými jsem prošel, pak vnímám, že jsem kvalifikován svým životem a sebou samým k tomu, abych obstál v tom, co mi dnešek ještě přinese, ač nevím, co to bude. Přesně tak. Vy totiž se jakoby znova rodíte s tím počátkem. Ale přitom všem stále zjišťuji, že to všechno, co se mi zatím dělo doposud a co nesu, je správně. Ano, je sebepotvrzení. A to dává člověku sebedůvěru, která mu hrozně schází. A je u sebe. Mm-hmm. V minulém videu bylo řečeno, pokud se člověk neptá, tak je zle. Jenže jakou má záruku, že když se ptát bude, takže nebude ještě mnohem hůř, protože by se mohl o lidském bytí dozvědět, uvědomit si takové věci, že by mu bylo lépe, kdyby o nich nevěděl. Raději nebudu říkat, které to jsou, abych někomu nebral radost ze života. Mohu aspoň naznačit Pascal a co o něm řekl Masaryk ve svých přednáškách z filozofie. Vím, Pascal umřel hrozně brzo a ten život je opravdu tvrdý, jak to ten Pascal viděl, ale říkal, na člověku je něco úchvatného a božského, že on o své bídě ví. On o své bídě ví. On ví, že je smrtelnou bytostí, že někdy se nevyplatí říkat ta pravda tak, jak by to chtěl říct, protože někdo ho kvůli tomu zničí. Ano. To všecko je součástí toho našeho života, který je přípravou na ten konec. Ale my o tom konci víme, jak to říká Blaise Pascal. Ano? A to je něco fantastického. Ten pes to neví, že umře, že jo? My to víme. A když víme, že ten náš život jednou skončí, tak to je právě to, proč já teď v této chvíli chci do toho okamžiku jít do hloubky. Kdybych věděla, že budu žít pořád, tak budu se klouzat jenom po povrchu. Ale to, že vím o své bídě,
že člověk zestárne, dostane nemoci, že bude často opuštěn, až ty děti na nás nemají čas. Hmm. A je to tak správně? Nevím. Odsaď pocať, jak moc nemají čas, nemáme čas. Ale faktem teda je, že už i já jsem měla málo času pro své rodiče. A teď je to ještě horší. Ale když člověk o té své bídě ví, jak to ten Blaise Pascal prostě krásně řekl, tak to z něj dělá bytost, která je trošku podobná bohům. Jo, to z něj dělá něco výjimečného, krásného. Ano. Vědět o té své bídě. Čili když já přijmu tu ontologickou nouzi, kterou bych měla do sebe dostávat od maličkého dítěte, ano, tak já budu na toto připravena na všechno. Ano, já budu schopná tu pravdu, která je neskrytostí, přijímat a vytrhovat z té skrytosti. Ale pokud nebudu ontologickou nouzí jaksi prováděna životem jako něčím, co je nevyhnutelné, tak já si budu muset lhát do kapsy. Protože pak bych se jako odpovědi na to tázání mohl dovědět právě to, něco, co vědět nechci, ano, jak zaznívá v té otázce. Přesně, jak zaznívá v té otázce. Čili všechno to záleží jenom na té odvaze, jako tu neskrytost vytrhnout. A vlastně pokud to připustím, pokud připustím tu svoji bídu, tak se tím tázáním vlastně nic horšího nedovím. Přesně tak. A najednou prostě máte v sobě smír. A můžu se tázat, tak, protože se nebojím toho, na co přijdu. Přesně. A že to mnohdy nemusí být žádná sranda. Vůbec ne. Ten život není jednoduchá věc. A je tam plno strachu. Nevzpomenu si na jméno. Byl rozhovor s jednou paní, která snad přežila koncentrák, dožila se složitým životem snad 100 let. A ona řekla v tom rozhovoru, v rodném listě přece není napsaný, že život bude jednoduchý. Přesně tak. To je ono právě. No. On totiž není jednoduchý. On není jednoduchý, opravdu. A nebude. A nebude. A přitom to neodporuje tomu, že může být krásný. A jak? Právě naopak, když k sobě pustíte tu ontologickou nouzi, to znamená nevyhnutelnost těch otřesů. Když to k sobě pustíte, dokážete v tom trošku prodlévat, tak pak najednou cítíte obrovskou vděčnost z chvíle, ve které cítíte laskavost lidí nebo laskavost z toho lesa. A ten život je najednou darem. Začnu vnímat i absolutní hodnotu každé té chvíle, kterou žiju. Ano. Že? Proč bych teď tu chvíli měl promrhat, když je jediná a poslední v mém životě. Ne, že by už jiné chvíle nepřišly, Boh dá budou, ale proč bych měl znehodnocovat ty chvíle svého života tím, že si řeknu, teď je to jedno, teď to nějak bude, nebo prostě... Ano. Mladí lidé žijou vlastně v tom, že tu přítomnost jako odhazují, než pro ně důležitá ta představa o té budoucnosti. Že jo? Ale pozor, ta budoucnost nikdy nebude taková, jaká je ta představa. Já rád říkávám, že když si člověk něco hrozně moc přeje, tak mu to život splní, ale to splněné přání je vždycky úplně jiné, než jak si ho člověk představoval, když si to přál. A můj život to potvrzuje. Mně se spousta věcí velmi splnila, ale vždycky to bylo úplně jiné, než jsem si to na začátku maloval. To je pravda, to je pravda. Hana Karafiátová, začnu trošku zostra, ale co můžu udělat vědomě proto, abych přijala svou smrtelnost a přestala se bát toho nic, co nás tak děsí? Myslím, že na smrti nás děsí to nic. To, že nebude nic, žádné prožívání, žádné smutky, žádná radost, prostě nic a na pořád. Z toho mám hrůzu. Ale možná, že je něco. Zatím je pro mou racionální mysl pravděpodobnější to nic, psáno fakt kapitálkama. Ale nedokážu to přijmout, nějak se s tím srovnat a cítím úzkost. Myslím, že je potřeba to řešit už v době, kdy se to člověka ještě bezprostředně netýká. Kdyby to přišlo dnes, zítra, jakože může, cítila bych bezmoc, strach, úzkost, lítost, asi vztek. Ale myslím, že se to dá i jinak. Děkuji. To je krásná otázka přesně v tuto chvíli. Ano, to je právě ta něcota. To je taky kus té ontologické nouze,
že musíme se učit žít v té nudě třeba. Jo? To je ta nicota, to přichází ta nicota. Ano? Mladí to nesnesou, proto rauš a tak dále. Ale my musíme vydržet i v té chvíli, která je protivná, ve které jsem úplně opuštěná, nic se mi nedaří a já ji musím vydržet sama se sebou. To je to, co je vlastně tréninkem na to umírání. A to ten člověk nedělá, on od toho utíká. To, co je protivné, si zamkne do těch 13. komnat a nikoho tam nepustí. Ano, ani. A když mu někdo připomene ten obsah, který tam má zamčený, tak za to toho člověka, který mu to připomněl, hrozně nenávidí. Mm-hmm. Ano? Čili my si musíme se naučit žít pravdivě ten život, který je často naprosto znicotňující. Ano? Úplně prázdný, trapný. Ano? Plný takových jako nepěkných asociací a představ. A to všechno se na jednoho člověka hrne. To se musí vydržet. Proto má člověk být odvážný. Ne proto, aby skákal na gumě třeba z nějakého mostu. Jo? Ale má být odvážný proto, že dokáže prodlévat, jak já vždycky říkám, v těch běsících a běsech, jo? Které přicházejí ke každému. A jestli to někdo řeší alkoholem nebo drogami? Utíká. Utíká. Stejně to dožene. Nikdo nevíme, co bude po smrti. Můžeme to přijmout vírou, rozhodnutím, můžeme se rozhodnout, že to nějak budeme chápat, ale je dost dobře možné, že opravdu bude nic, když bych to odvíjel od té otázky. Tedy mělo by to být postaveno opačně, že tím, že připustím, že po smrti může být nic, což je děsivé, tak o to víc bych měl dávat smysl tomu, co teď je, tomu nenic. Ano. To znamená prožívat tu přítomnost. Být při tom, co právě teď v té situaci, do které jsem vržena, prožívám. Jo? Tohle je právě ocel té myšlenky Patočkovi, kdy on říká, my si musíme udělat ze smrti vehikulum, prostředek, svého opravdového života. Mm-hmm. Ten čas totiž je problém. Jo? Ten čas, ten okamžik může být nekonečně hluboký a může být tou tišinou duše, tím, čemu říkáme galénetes psychés. A nebo také může být jenom takovou tečkou, kterou přecházíte a přecházíte další přítomnost jako tečku a takhle prostě tím životem po tom povrchu se kloužete od zážitku, který si kupujete. Abyste cítil intenzitu života, až nejste schopen tu intenzitu života ze sebe vlastně zrodit. Ano. A tím pádem nalhávám sám sobě, že žiju-li něco intenzivně, pak si myslím, že to je ta intenzita, před kterou já přitom sám sobě unikám. Přesně, utíkám. Ano. Co unikám? Utíkám. Ano. Přesně tohle je ono. Ano. Ten dnešní člověk je tak línej, že není schopný si ani tohle uvědomit. On se ty zážitky si chce kupovat. Že on se kupuje. Proč se to ve školách neučíme? Aspoň jenom přemýšlet o tom svým životě a o sobě. Proč se filozofie učí až na vysokých humanitních školách? Protože není zájem o ní z těch nejvyšších míst, které vládnou na té planetě. Ta filozofie je nebezpečná, ona byla vždycky, protože z těch lidí dělá tak svobodné bytosti, že nepodléhnou jen tak nějakému diktátu. Ano? To je jedna věc, proto ten Zaratustra žije vysoko v té jeskyni, protože kdyby žil dole mezi lidmi, tak to prostě dopadne špatně, že jo. On to nakonec taky dopadlo špatně. Čili ta filozofie je něco, čeho se ti magdhábři bojí. Jednak ji nerozumí. A když člověk něčemu nerozumí, tak ho to uráží. Z těch magdhábrů, že jo. Ještě přece mají obrovskou moc. A já vím všecko, že jo. Můžu všechno koupit. Takže ta filozofie není něčím, co by bylo výhodné pro třeba pro trh. Ano?
Promiňte, hoste, já nechci láskáka do řeči. Jenomže vždycky se říkalo, že politik musí umět dějiny a filozofii. Jo? A dneska ten politik se učí politologii. Což je taky dobrý, ale nemělo by to být jenom ono. Asi nestačí to. To stojí jenom... To není hloubka, tam není hloubka. Rozumíte? Tam v té politologii, tam jsou vlastně struktury a systémy, které se naučíte a už se díváte těmi filtry, které ve vás ta politologie zanechá a podle toho hodnotíte všechno a vlastně skrz ty filtry vy už i tu budoucnost jakoby předzjednáváte, ano, místo abyste nechali to přicházení docházet na ty lidi, aby se s tím nějak osobně ti lidé dostali do toho rozhovoru a hledali to, co prostě z jejich hlediska je tou neskrytostí, to se nám neděje. Mm-hmm. A to je pravda, že to vlastně, jak jsme dneska začali tou debatou nebo tou otázkou, která se týkala těch koronavirových nouzových opatření, tak to se teď ale vlastně děje. To se teď děje. Toto se na žádné škole ani už vůbec ne politologické neučí, ano, co se má dělat. A každý politik v každé zemi se s tím pasuje různě. Každý člověk v každé zemi se s tím pasuje různě. A ať chceme nebo ne, tak vlastně nás ta situace opravdu staví bezprostředně před naše životy, bezprostředně před naší ontologickou nouzi. A nezačneme-li ten rozhovor sami se sebou, nezačneme-li to řešit těmi nenacvičenými postupy, ale tím, že budeme hledat sami v sobě, co cítíme, kam nás to vede, no tak pak budeme mít prostě problém. Bude problém, ano, přesně. Je to jednoduchý. Je to jednoduchý. Tak já vám mnohokrát děkuju za toto povídání atypické, bez jednoho konkrétního tématu a sám jsem velmi zvědav na to, jaké budou reakce, co nám na to diváci řeknou. Musíme vydržet i ty reakce, které budou třeba velice nepěkné. No, i ty k tomu patří. To patří k životu. Teď jsme o tom teďka, co já vím, hodinu mluvili. Ano. Tak já vám moc děkuju. Buďte zdraví. Taky moc děkuju a taky buďte šťastný a zdravý. Děkuju.